Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u nových 20 faktů. Dneska se podíváme na zajímavosti o nejmladším diktátorovi, který vládne suverénnímu státu. Řeč bude o severokorejském vůdci Kim Jong-unovi, takže jdeme na to. Kim Jong-un se stal diktátorem Severní Koreji po smrti svého otce Kim Jong-ila v roce 2011. Podle japonských tajných služeb studoval Kim Jong-un během svého mládí ve Švýcarsku. No jelikož to byl syn severokorejského diktátora, tak samozřejmě studoval pod jiným jménem. Jelikož studoval v zahraničí, tak kromě severokorejštiny ovládá ještě angličtinu, francouzštinu a němčinu. Kim Jong-un miluje basketbal, počítačové hry a americké filmy. Dodnes se přesně neví, kdy se vlastně Kim Jong-un narodil. On sám udává, že se narodil v roce 1982, ale to je podle zpravodajců lež a jenom se tak Kim Jong-un dělá vlastně starším. No a podle nejpřesnějších odhadů se Kim Jong-un narodil v roce 1984 a když v roce 2011 nastoupil k moci, tak se jednalo o nejmladší